Doručování zásilek mění postupně svoji podobu. Kurýrní služby tak prochází inovacemi. Za nimi stojí i česká společnost Alza. Již nějakou dobu fungují speciální boxy, kde si můžete vyzvednout balíček. Stejná firma nyní spolupracuje se Škoda Auto Digilab a Rohlík.cz. Snaží se vyvinout nový doručovací systém. V tomto případě by vám kurýr zásilku doručil přímo do zavazadlového prostoru vašeho automobilu. Pilotní projekt se zaměří na testování technologií určených pro vzdálený přístup k vozu. V tomto ohledu se nesmí opomíjet otázka bezpečnosti. Výměna dat tak proběhne v kódované podobě. Kurýr může rovněž vůz otevřít v krátkém časovém intervalu. Tento čas si nastaví samotný zákazník. S podobným systémem se snaží prosadit i ve Spojených státech americký maloobchodní gigant Amazon. Balíčky jednak dodává do vozu, stejně jak to má v plánu Alza. Další možností je i dodání do bytu. Zájemci o tuto službu si musí pořídit pouze speciální zámek od Amazonu. Kurýr jim pak objednané zboží dodá přímo do bytu. Výhodou je, že Amazon zámek dodává společně s kamerou. Dodání zboží tak můžete sledovat online. Nad kurýrem tak budete mít dohled. Co na tyto nové cesty doručování zásilek říkáte? Napište nám to do komentářů. Michal Kvapil, tivka.cz.